Čus, ahoj lidi, jak se vede, já jsem Matouš a dneska se spolu podíváme na nejnovější skříně od firmy Fractal Design. Takový malý nepsaný pravidlo je to, že váš první počítač je zkrátka mega RGB bomba, která je docela dost slušně hlučná a já to naprosto chápu. Můj první počítač byl taky kompletně RGBčkový, svítil tak, až to nebylo podle mě očím úplně ku zdraví. Nicméně druhý počítač má být tichounkej, non-RGB, zkrátka takovej už dospělej, dalo by se říct. A v tu chvíli mě napadá jenom jediná značka, kam bych se obrátil, a to je Fractal Design. Značka, která je zaměřená na stylové skříně, na minimální hlučnost, na nádherný design, na skvělý airflow a tak dále, zkrátka na dospělé počítače. A přede mnou už jsou tři zástupci jejich řady Torrent. Základní Torrent, který vyšel někdy v druhé polovině minulého roku, a potom Torrent Compact a Torrent Nano, jejich nejnovější modely. Základní Fractal Design Torrent je počítačová skříň, která patří do mé minimálně top 5, dost možná i do top 3. Je to kejsa, která má nádherný design, je to teda hodně subjektivní záležitost, ale mně se hrozně osobně moc líbí. Co se mi na té skříni líbí, je to, že má fantastický airflow, všechny věci a operace, kterou s tou skříní můžete dělat, jsou víceméně toolless. Šroubovák nepotřebujete téměř na nic, až na samotné montování PCčka. Kromě toho horního plastu, který se sundává tady dvěma šroubkama vzadu, tak v základu vlastně taky se přijde de facto toolless, takže ji můžete rozebrat rukama a nepotřebujete téměř žádné nářadí, což se mi hrozně moc líbí. Zároveň je ta skříň dodávána z 5 větránky, což je naprosto famózní. Je vidět, že si zakládají na fantastickém airflow. Vepředu máte 2 180 mm větráky a ve spod potom máte 3 140. Tyhle ty větráky de facto obsazují veškeré pozice, které dostanete v počítači. Ještě máte možnost připevnit 140-120 na záda. A pokud se ptáte, kam se dává radiátor, pokud byste chtěli místo vzduchu použít vodníka, tak musíte rozebrat předek, sundat ten plast vepředu, který se sundává neuvěřitelně jednoduše, a použijete příslušenství, které dostanete ke každé z těch tří skříní, k tomu, abyste odmontovali ty větráky vepředu a měli tak možnost nainstalovat tam radiátor podle toho, jaký budete chtít. Do té největší skříně se vejdou klasika i 360, zkrátka takový ty největší radiátory. Každá z těch skříní dokáže pojmout, vlastně všechny tyhle tři dokáže pojmout aspoň 240, s tím, že i ten nano model, ten úplně nejmenší, který je vlastně na ITX skříně, tak pokud odendáte ten přední panel, tam je jenom 180, tak i tam se vejde 240 mm radiátor, což je naprosto fantastický. Takže pokud byste nechtěli jít tou vzdušnou cestou, chtěli byste si namontovat vodníka, tak jsou proto ty skříně jako dělané, ale ty 180 mm větráky jsou fantastický a já bych vřele doporučoval jít tou cestou vzduchového chlazení. Jak už jsem říkal, tak model Compact a Nano jsou modely, které jsou vlastně nejnovější a kombinují opravdu všechno to nejlepší, co dostanete v té největší skříně, v tom Torrentu, maximálním v mnohem menším podání. Ten Torrent největší je na jakoukoliv desku, kterou si vzpomenete, i na EATX, i na serverové desky a podobně. Opravdu se do toho vyjde cokoliv. Specifický jsou tím, že máte zdroj nahoře. Nemáte ho dole a ta kabinka na ten zdroj zabírá opravdu málo místa. Ono to jako spíš tak jako opticky klame, protože byste čekali, že ten zdroj bude sahat někam do velikosti toho skla, ale on vlastně využívá potenciál celého toho dutýho hřejšku. Takže cable management, i přestože vzadu za tím sklem nebo za tou kovovou bočnicí není moc místa, není ho tam tolik, tak vlastně vy použijete hromadu místa tady nahoře, kam nahásíte ty kabely, aby to nebylo vidět. Zkrátka uděláte cable management na mě a vlastně nepotřebujete už tolik toho místa na té zadní straně, což je naprosto fantastický, protože pokud budete mít prosklenou bočnici v tu zadní, tak chcete, aby to vypadalo příjemně uhlazeně. Tohle to všechno si vlastně berou i ty spodní modely. Ten model Compact je takový ideální poměr cena výkon, pokud chcete prostě hezký počítač a nechcete úplně tu největší bestii, ale zároveň nechcete ani ten nejmenší a dělat kompromisy s tím, že si budete kupat mini ITX desku. Hořejšek se stejně jako u obou modelů dá sundat. Nahoru se tedy dává zdroj, máte tady dokonce i kolejničky na 3,5 palcový disk a potom vzadu, když odendáte bočnici, tak máte místo ještě na 3,2 palcové disky. Místo je tady požehnaně dost, si myslím. Tady ta skříň vám ještě jakoby dovoluje na instalaci 3,5 palcový disk i ta nejmenší, ale u té nejmenší už bych se spíš zaměřoval na to, že by to byl spíš SSDčkový setup a dal bych více prostoru a více místa pro ten cable management tady nahoře, protože přece jen ty kolejničky na ten disk vám zaberou nějaký to místo.
Jinak v tom modelu Compact dostanete o 3 fany méně než u toho největšího modelu, ale pořád dostanete ty dva největší 180 mm. Můžete si tady dolů nainstalovat nějaký ty větráky podle svého gusta, 140, 120 a tak dále. Dá se dát do spod i radiátor, ale nedoporučuju to dávat vodní chlazení do spod. Je prostě zkrátka blbost, protože se vám přebytečný vzduch, který máte ve vodníkovi, dostane do pumpy a pak špatně převádí teplo a to nechcete. Snižuje to zkrátka životnost jak toho vodníka, tak vašeho procesoru. Proto ideální mount je v tomto případě vždycky dopředu. Nebo můžete ještě ve všech případech použít 120 mm vodník na zadní stranu, samostatný jeden větrák, ale ty už nejsou zas tak o tolik lepší než ty lepší vzduchový chladiče. Takže konfigurace je ideální vepředu s vodním chlazením, ale nedostanete ty spodní 140 jako u toho hlavního modelu. Prachový filtr máte ve všech případech vepředu a ve spod, což je moc hezký. Ty skříně mají všude možný nějaký gumové nožičky, zkrátka snaží se o to, aby taky se byla co nejtěžší, což je naprosto super. A můžete si koupit model úplně non-RGB, anebo s decentním malým proužkem na tom coveru pro zdroj, což je maximální RGBčko, který z toho dostanete. Ještě je snad možnost koupit s RGB větrákama, ale jak říkám, tohleto je ideální na ten druhý počítač, na ten dospělej. Já třeba budu osobně stavět do toho největšího torrentu svůj vlastní počítač, s tím, že jsem zjistil, že prostě třetina kabelů, který mám v počítači, jsou RGBčko. A je to zbytečný, ten počítač může vypadat dobře i bez světýlek. A potom tady máme nejmenšího tutínka model Nano. Je to naprosto fantastická, krásná kejsa, ideální na mini ITX desky, na jednu menší grafiku, protože to, co se zmenšuje s jednotlivými modelama, je zkrátka velikost grafiky, velikost desky a tak dále. To, jaký jsou maximální velikosti chladiče nebo maximální velikosti grafiky, bude vypsaný tady někde v infografice. Každopádně dá se tomu sundat hořešek stejně jako u všech ostatních modelů. Máte tady rovněž koleničky na 3,5 palcový disk. Do tohoto modelu se vejdou už jenom dva 2,5 palcové disky, které jsou vlastně přes zadní backplate desky, takže musíte nejdřív nainstalovat desku, upevnit chladič a teprve potom můžete nainstalovat takový nástavec na 2,5 palcové disky, ale pořád se sem vejdou dva 2,5 palcové disky v takovémhle malinkatém formfaktoru, což je naprosto super. A já osobně bych doporučoval už tu 3,5 palcovou kolejnici vyndat, protože to místo tady pořád je na ten zdroj, ale dostáváte opravdu malinkatou kejsu, kde budete potřebovat každý místečko na to, aby ten cable management vypadal dobře a abyste ten počítač vůbec dobřeli. V tomhle případě dostáváte už jenom jeden 180 mm větráček, který vyplňuje víceméně celou přední stranu, ale jak jsem říkal, můžete nainstalovat to příslušenství na vodní radiátory a dosadit sem až nějakou 240. V popisu produktu je napsaná i 280, což je naprosto šílený na takovouhle malinkatou velikost kejsy. Je to naprosto fantastický. Počet slotů grafické karty, koukal jsem vzadu, že máte vlastně 3 šuplíčky, což znamená, že nejnovější 3090 už do toho asi 3090 už do toho asi nenainstalujete. Jenom dejte zkrátka pozor, tahle taky je prostě menší. Liší se tam ta velikost grafiky, nedosadíte tam ty největší monstra, které aktuálně existují, což ale mi připadá, že tahle taky se stejně není stavěná na to, abyste do toho nacpali to nejnabušenější do co nejmenšího formfaktoru. I přesto, že ten airflow tady bude fantastický, tak si myslím, že už je to na trošku slabší hardware, abyste to úplně neuduseli, aby to stíhalo chladit. Jinak ještě všechny kejsy mají úplně stejný front panel, máte tady tlačítko na zapnutí, vypnutí, restart C, dvě USB 3.0 a potom sluchátkový port a mikrofonový port. S tím, že tyhle ty dvě větší kejsy mají ještě společné to, že mají rozbočovač na až 9 větráků. Tady se opravdu počítá s tím, že si ten airflow uděláte podle svého. 9 by se jich podle mě nevešlo ani do té největší, ale je prostě fajn ta možnost, že to tady máte, že si to můžete udělat podle sebe, to je naprosto super. Co dodat na závěr? Já jsem se do těch skříní zamiloval. Jsou fantastický, jedna jako druhá. Líbí se mi, že zachovávají stejný formfaktor, jenom se trošičku zmenšujou, abyste si zkrátka našli to, co potřebujete a to, co chcete. Já mám obrovskou grafiku, obrovskou základní desku, takže pro mě ideální tady ten torrent největší. Myslím, že nejprodávanější bude tenhle ten model Compact, který je prostě ideální poměr cena výkon a dokáže tam dosadit taky ten běžný hardware, který je nejprodávanější na trhu. S tím, že ten model Nano je takovej roztomilej, maličkatej a myslím si, že počítač, který do toho postavíte, bude takový, že využije opravdu každý ten prostor, co tam najdete, ale bude vypadat fantasticky. Jinak tomu modelu Nano mám opravdu ještě jednu hezkou zprávu a to, že si o něj zasoutěžíme dneska. Soutěž bude probíhat klasicky týden od dnešního uvedení videa, s tím, že mě zajímá, co do té skříně
Torrent Nano můžete dosadit za radiátory do přední pozice. Jsou tam dvě nebo tři, když to, jak to budete počítat, já budu uznávat, budu takový schovývavější. Zkrátka vypište mi, jaké pozice radiátoru a jaké typy jsou podporovaný ve přední pozici. S tím, že klasika, kdo se rozpovídá, napíše něco hezkého o tom, co by do té skříně postavil, tak má velký plus navíc, ale není to úplně povinná odpověď. Pište tady dolů do komentářů, za týden někoho vybereme, pošleme mu case, já doufám, že se vám bude líbit. Mně se líbí moc, jsem zvědavý, jak vaše sestava bude vypadat, ideálně nás potom označte na Instagramu. Jinak za mě jsou skříně Fractal Design Torrent naprosto fantastický, zjistil jsem, že nemám jedinou výtku, ani k jedné z nich, prostě jsou super, jsou skvěle postavený, výtečný airflow a vlastně díky tomu, že vyšly tyhle ty dva modely, se teďka vybere už úplně každý. To je ode mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, palec nahoru, pokud ne, tak nám napište, co se vám nelíbilo v komentářích, já vám na to rád odpovím. Mějte se krásně, sledujte nás na sociálních sítích a uvidíme se zase příště. Zatím, čágo, čus, čus.